Ahoj všichni, já jsem Živra Svět, tady mám další díze The Last of Us Part 2 s Davem. Čau. Je to již číslo 26, hráme za Abby, minule jsme tady zabíjeli pár serafitů a vedli jsme takový ultimátní fight. Můžeme si něco vystřelit, vylepšit? Vyskoumat? Ne, už lepšit. Vyskoumat. Tady do toho, z toho se mi docela dobře střílí. Zpětný ráz, ten máme. Tak to za... Kadence. Dáme si kadence. Kadence. Vyměnou bicí pružiny tam bylo nebo co? Mě to asi nějak naolejovat. Aby to zamazalo, to premaže. Kaš, čekej. A to se chci podívat, co to bylo napsané. Vyměnou bicí pružiny lze zvýšit kadenci, jasně. Připomnělo tu hlášku z Černých baronů. Ještě pak víte, jakou má samopel za 24 kadenci. Viděl jsi Černé barony? Ne. Mám speckový československý film. Co tam bylo? No prostě baroni, prostě jakože ti... tam byli prostě vojáci, jakože. Prostě jakože na vojně. To. Přebijeme. Tam je zase ten sud na vodu. Sud na vodu. Ne, to je barel na vodu. Eddie. Zpočátku se nevím. Matt. Kámo, netradiční jméno, prostě. Dnes a denně. Není tu něco v tom? A jestli ne. Tak se dobijeme. Sníme si snickersky. Chutná ti snickersky? Jasné. Je vůbec. Až je sladké. On to nemůžeme jíst teraz. Dík. Jsi na dietě? Ne, ještě kvůli tým drátům. Jasné. Kolik máš drátů? 4. Kolik máš červených? 1. Nejlepší bylo, kolik máš červený drátů? 1. A máš tam jaký červený? Skipet. Tady je celkem dost věcí, můžeme se něco vytvořit. Bombu. Bambus. Připomínám bambus. Bambus lidí, tady je Ježíš, jak jedna z Minecraft boxu. Sledoval jsi Minecraft box? Jasné. Všude náboje do té ostřelovačky, nebo co to je? Tam... Kolečka mám. Celkem jakože zásobárna. Jo, moje oko. Dobré. Vypěchne ty disky. Ale to jsou ty celé rávky, jo, jak se to jmenuje. Co tam zrazí dělá? Počkej. Jo, Lazaro. Hazard. Ameno, Lazaro. Lifere, Ameno, Lazaro, Dorime, Lacire, Lazarello. Ještě šuplík, ale tři náboje. Co to bylo zvěď? Může být sami. On to hovoril před 20 minutami. Killed one. Demons. Stay behind me. No!
to vypadal. A řekli ti nějakové někdo za námi. Za námi s Odou. Jsou po něm dobré. Dobré, je. Jsou ty Číňankově? No za náma, Číňankově, pomoci si. Ty dobré skloňování Číňankově. Jsi mi automaticky vybral zbraň? Já jsem ji zneklikal. No ani no. Možná že hej? Mám okolí věci. Ale... Tvoje koleček. Hádám hej. Mě zajímalo, odkud jsi to začalo říkat, co říká někdo. Asi mistr nebo někdo. Ne? Ne, to jsem si vymyslel já. No, hádám hej. To je celý dík. Kovi, ty něco flasha. Tu je covid. Můžeme jít sem. To jsou znova. No, přesně hodit. Jak to? No. No, dobře, no. Tak, už je dobré. Can't believe I trusted scars. Sam. Slyším další. Kam lezu? Just give me a minute. You're gonna hold on tight. Okay. Mm.
I know. Focus on your breathing. In and out. Nice and steady. In and out. Po pěti pokusech konečně něco. Jakože zbýval mi ještě tak dvě rány. Jakože od toho. Boudra. Any luck? No. Get inside before someone sees. Lock it. Tak. Postel tvoje. Gauč, skôr. Já jsem ono, to chce zpevnit. What's your name? Abby. Abby. Thanks for cutting me down. Sarah gets a lot of traffic. Whatever shape she's in, we need to get out of here by tomorrow. We'll be fine. Okay. Yeah. That's enough for you, huh? Nějaký bagger tam ti žerí a už čo to bylo. Aquarium's right there. Let's do it. Sadno, nic nevidím. Už. Co je? Jo, už. Nice. Silný. Nefunguje kavamat. 40-62 máme. Můžeme se vylepšit. Stabilitu. Chvění zbraně. A jo. Pokud šlo to vylepšování, tak jsem se vždycky snažil vylepšit to chvění v jedničce, asi nejčastěji. Pak jsem si vylepšoval zásobník. To už podle mě se s tím budeš teda trefat častější. Doufám. Tak jsem křivý. Ono je to citlivé, jako, neříkám, že někteří jako
nesnáší doměřovat na gamepadu, jo. Nice. Co to je? Na zbraň, že jo, na malou. Někteří nesnáší na gamepadu zaměřovat normálně se zbraněma. Jako. Já si na to docela zvyk. Je to až to poznávání, mi to přijde celkem nice. Samozřejmě myš, je to něco jiného než myš, ale tak... Co už? Jede vok... Au? Jakým oknem? Pa to, že nie. A tam? Asi ne. Ano, tam, vidíš? Tam vidíš, tam je... Vidíš? Nevidím. Ještě kousok. No tam. Tak se tam dostanu, ale tudy? No, tak tady je to asi. Tudy to dá. Nevím, proč mám pocit. Dobré. Ale to má jednoduchšie. Vůbec. Já si to nemyslím třeba. Tak tam mať prostě tiché zabiť, že zabere kudlu, bombu a je to. Tak ona to zabere zase Elizabeth Knife. A to máš na nekonečno použití. To bylo asi hotovo. Není hotovo. Tak teda už bude hotovo. Proto všeho. Hotovo. No sunset to follow. At least there's a Ferris wheel. Tu je moře. Moře bez mořete. Chodám tu. Boj, ne? O jo. No. Okay. Should be a straight shot from here. Skoč. A to věděl. Skvět. Super. To věděl. Na Markiplayera. My fucking fuck. What the fucking fuck? Tudy? Jo. No. Tak
si vyrobíme dvě kudly. Co robíš? Už to mám asi jít, prikam, co robíš, kam mám jít? To je to. Pecka. Já vám jde tam. Jdeme do vody? Já se zkus do vody. It's right over there. Já vidím, ale... Určitě do vody. To se tam nechce. Dávaj do vody. Dobře. Držím ale jedno. Prokdy nebo to za mnou. Dával bys v takové vody? Ne, vůbec. Čak je tam nesilný prut. Počkej, teď mě něco napadlo. Ona podle mě tam teďka přijde a Owen už bude po smrti. Si myslím teda. Že je tam najde. Protože teďka vzpomínám, že to je vlastně přibližně to nějak stejný časový ten, když jsme tady byli s Elíčkou. No, to je určitě. Ne, je to blbost, protože jsme tam šli třetí den v sítlu za Elí a je to absolutní blbost. Neposlouchejte mě. Bez domovci. Vili vonka. Vili. Queen. Queen. Harley Queen. Hele, nějaký ten. Tam je šipy. Takže budeme mít luk ještě. Tím se nevím. Tam něco zbude. Ne. Kuše budeme mať. No, ale... To je kuše. Kam počuji, to je kuše. No, to je tak kuše. Tak tady je milion zbraní úplně. Samostříl tomu říkaj. Jako fakt. Samostříl? Myslím, že se zaměřuje i R. Dobré, nevadí. Co to je stalkeři, že? Nebo runneri? Runneri. To můžeš zobrat ten šip z toho. Nemůžu. Myslím, že jo, nemůžu. Hele, 907701. Skle zbraní je na horní palubě na zádi. 907701. Tam se nezavím vzadu, že? Hora ještě. Když můžeš to zabrat? Teď už jo, no. Předtím ne.
risková zbraň. Nemá šípy. Jsem si všiml. Škoda. Nevadí, no. Nějaké pivo. Obar. Trasu tu. Takže hecno úplně. Okay. Předtím jakože ta kamo, tak ta rána. Teď se mi psal poprvé poškestil. Trezor. Tu bude, ne? Nevenku. Co to má na horní palubě? Ještě vyšší. To je taky možnost. To bych to celé vonku neprošel. 9, dík. A pak jenom čo budeš, čo robíš vonku? Boris řekne, běž ven a pak čel běž vonku, vej. No, vidíš se. Řík. Mám pocit, že jsem zabil dva. Ty
Ale je tam aj Boulder. Tak ešte jedno tam moc. Ešte jedno. Musíš to vypadnúť. Sem, no. Oj, som asi na dobro. Som asi na. Boulder už nežije asi. Som trošku vypadal smerom jak cigar. Kde slyšel, kámo? Ja ti ukážem zmluvu. Však dojď, ja ti ukážem zmluvu. Dneska aj vy sa perete, alebo to řek. A vy sa bijete. Celú dobu hrám za darmo, celú dobu hrám za darmo. Ja ti ukážem zmluvu. Opak, že nebo ako čo? Na opačnú stranu. Som si říkal. Kvôli som sa zase podíval na časovač a nevnímal som zase tak moc. Pecka. Let's try this again. Počkaj, čo? Neviem. Myslím, že mám jít sem, ale tak ne, no. Počkej, počkej. Maybe try the next level up. Tam je rebrík. Hádam sa. Tu nič není. Na chom, prečo to otevře na tom případě. Aby si sa tam išiel pozrieť. Či tam niečo není. Jasné. Stačí tam posvítit baterkou, kamo, ale zjistíš, že tam nic není. Tak abys, tak proto abys tam posvítil baterkou. Dík. To je to akvárium, ne? Jo. Akvárium. Prosím. Owen? Owen! Owen, come on! Ale my s tom rozbijeme úplně. Podle mě nějakou jinou cestou. Oh. Mrož. To je to zadní chod. Yes, fakt, pecka. To je to.
to zapnout. No, aby tam, jo, dobré. Může tady vejít. Co bylo? O, fláška. Klonok. Už zás? Nie. Co musí dělat? Hele. Já už vím. No a čo? YouTube. Počkej, kde jsi tam? Co to do bude? Ježiš, já už vím, já jsem tež kamo. Chytrolí nehy. Z toho děl blbě. Ježiš, sebr to doprčit. Takhle, že jo. A to jsou ty mlínčeky. Nech ho nestup. A dobré, vlastně tu máš se nastoupit. Nevím, jestli tady dolů nebo... Dolů asi. Asi nechci plýtvat ty zbraně. Ty máš flašu? Nemám. Ale, tu jsou. Si hej. A ty dvere se dávou domknout, asi? Ano, tu jsme byli, to si pamatuju. Tady jsme potom šli, si pamatuju. Hey Owen? Nebo ne? Já měl za to, no tady to bylo. O, a teraz, tuto. Tam do té hlavy, že by tady byli, že? Předtím tady, že by no, kamo, nebo že by Owen přežil? No to nemohl přežít. On to... Teoreticky možná. Sem ne. To je do té hlavy. Generátor jede. Of course. Co to tu je pro boha? Co vždycky žije na té lodi nebo co? Jo, hele. Tam se světí. Owen? Myslím, že přežil. Bude to předtím nebo potom, v tom případě. Co je všechno? Musíš vzít její část, když jsem chtěl vzít její zpět. Vidím. Ten potom, ten je za předtím ještě určitě. Asi jo. Vzít její zpět. Danny je mrtvý. Figured. You want to tell me what happened?
Nothing. We were cleaning out a small camp. It's just a couple scars and hit this one on the head. Hard. And he goes down and his weapon's right there. And he doesn't go for it. Instead, he turns to me. And he's old. And tired. He was just... ready. I've killed a lot of scars. And, I couldn't do it. Of course, Danny gets in my fucking face about it. I told him I'm done. He can do it himself if he wants. And he points his fucking gun at me. So I grab it, and then... First, I didn't even know which one of us was shot. You defended yourself. Stop. I can fix this. I'll talk to Isaac. I am tired, Abby. I don't want to fight over land that I don't give a fuck about anymore. I'm going to Santa Barbara. Santa Barbara. To chase a rumor? I've heard it more than once. The Fireflies aren't regrouping. They're gone. It's a lead. I gotta see it through. What about Mel? She'll be safe here. Okay. We'll talk in the morning when you're sober. Don't do that. Do what? Treat me like I'm fucking insane. You feel the same way. If the Fireflies are in Santa Barbara, I go the opposite fucking direction. Sorry I grew up. You should try it. Oh yeah, how do I do that? Should I go find the people that killed my family? Cut into them? I could torture them until they're crying now. To už jsme hráli, teď si připadá jak Life is Strange.
No jináč. A teď jenom neuložila se hra. Tyhle zase celé od znova. Co to tu je? What the fuck? Čak to jsou ty Číňankovi a... Jo, jste se, jo. To je jasné. Aha. V druhý den? To byl první den nějaký dlhý, takže teraz druhý den zase nás bude čekat. No, vidím, že to je pěkně pomalu, takže se máme přesně něco těšit v 26. díle. Prozatím se zatím mějte a ahoj.